Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady společně s Aničkou a Verčou. Ahoj! Ahoj! Ten týpek se reálně postavil přede mě. A dneska si zahrajeme Egg Wars, tak uvidíme, jak se nám ty hry povedou. A myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Dobře, tak jo, máme tady mapu Aqua a snad neumřeme jako předtím. Teda co? My jsme neumřeli. Tak samozřejmě. Už to nikdo není, tak já běžím k ním. On je u nás, on je u nás. Zapte ho. Co? Ale on se teďka zastavil to v tom domečku a... Ani, kam co děláš? Ne. Ani, co jsi to udělala? Ne, já jsem spadla, ne. Aha, tak já myslím, že to asi můžeme líhnout. Jak se to vyházela? Já jdu spáchat sebevraždu. A zrovna se k nám staví nějaký tým z boku. Chudák, jak se podíval. Tak jo, tak dáme další hru. Určitě se to povede. Honem raš na střed, jo? Beru nějaký ještě boky. Mám 16 bloků, když tak potom ještě démon... jak ti mám říkat? Démon. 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 Ne. Prosím tě, vem nějaký bloky, prosím. Pojď, pořádný speed. O, tam zelený budou, ne, pořád. Pojď, honem. Skáču, doskočím, běžím doprava, když tak potom běž doleva. Mám jeden střed, beru. Daj gold, to jsou goldy tady. Dáváš to? Super. Já mám pomoc. Všechno. Zatím tady nikdo není, takže to je dobrý. To je dobrý. A jo, zelení. Jo, zelení tady už jsou. Tak už drhej teď, no, ať nepřijdeme ty diamanty, drhej. Jsou tady zelení! Chraň nás. Jo, tady. Ano, tam. On už utíká, chudák. Chudák se mě už bojí. Se říká, a doháje. No až nějaký ještě. Počkej, tak já ti hodím. Aha, je, vem se to hodně. Ne. Tak, super. Potřebujeme 15 a máme na full. To je dobře, to je ta hra. Máme obsidian i daný dobře, koukám. Jako kdyby se to nikdy nestalo? Ne. Ano. Ne, já to jako určitě nedám prostřih, co se stalo minulou hru. Ne. To nemůžeš. Pohodě. Ne, to dala špatně. And you fail. Ne. Nevadí, našetříme na další, neboj. Počkej, já to zamaskuju. To byla rozehřívačka. Ano, to byla fakt rychlá rozehřívačka. O tom nikdo nebude vidět, jo? Aha. Ne, on skočil, jsem se ráda, že jsem ho skočila. Hele, když k nám někdo. Já se vůbec nevyznám ve vašem hlase, tak vždycky řekněte, že třeba mluví démonka, nebo že mluví Gabča. Já se vás vůbec nevyznám. Máte hrozně podobný hlas. Hej, když tak podívej se, démonko, jestli nemají nějaký obsidian, jakože jestli nemají sandstone. Jo, kouknu se. By bylo dobrý. Oranžový nemají vůbec vajíčko zastavený, vůbec. Ok, tak běžíme. On skočil, aha. Okay. Jo. Hele, Jelka. Ten týpek má lepší meček, jsem mrtvá. Tak pojď, Kerčo, pojď, ty běžíme, ty se mnou pojď. Jo, počkej. Čekám. Dobrý. Běžím. Já nemám jídlo. Ježišmarja, chudáček je tady sám. Ty pozor! Dobrý, pohodě, to byl safe, profesionální safe. Hej, já jsem dala final kill. Aha, chudák. Já jdu ke žlutým. Aha. Já jsem se trošku spadla tým. Počkat, jde k nám žlutý. Žlutý, jde k nám. Ne, už nejde. Já jsem tady obklíčila prostě z druhé strany. On neví, co má dělat, chudák. Já nedám tady ty týpky. O kterých chceš? Umřej! No, u těch oranžových pořád, jo? Že sama nedám. Já už jdu. No, já už jsem mrtvá. Někdy bych nečekala, že to řeknu, ale došly mi irony. Ne, hey. Oni na mě šli dva, to no není ano, fér. Lidi musíme počkat a jít prostě všichni, nebo minimálně ve dvou. Prostě tak jo. To, my tam někdo chodíme jak ne. My tam chodíme jak nejatka. Kup si perlu a to stačí. Když se portneš, tak je zabavíme, ty se portneš, já je tam pokilím, ty zničíš vajíčko a vyhrajem. To je taktika. Ano. A vyhrajem. Taktika. Ano, výborná, to musí být, plán musí být. O, jdeme na to, pojďte, lidi, jdeme ty oranžový rozbombit. Máš perlu teda? Počkat, já nemám meč! Tak to se nestalo. Tak jako, to není fér! Ne, já nemám hapka. Ne. Pojďte na oranž, Aha, tak já nemám krumpač. Počkej, my jdeme na druhou stranu, beru. Já mám krumpač, Ne! máte jídlo, prosím. Ano. Nemám, ale jsem taky hladová. Kdo má perlu? Já. Jídlo. Kdo je já? Já. Gabča. Gabča, tak nám, Gabčo. Gabča, Verča. Gabčo, já tady ti hodím krumpáč, tak.
O, ano, díky. Tak pojďte, a jdeme na to, jdeme na to, jdeme je tam pokylit. Oni nemají cestu. Okay. A já nemám bloky. Já nemám vůbec žádný. Jo, už jsi tam skoro. Já mám 22. Tak bechaj tam díra, jo. Já už jsem to zastavila. Pojďte, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to, pojďte, jdeme na to. Ester, ty pečci. To, já nemám hapka, já nemám hapka, já nemám hapka. Jsem mrtvá. Ty už nejsi? Díše, yes, super, super, to bylo dobrý. O, dobře, beru. A já jsem umřela. Super. Oni tam na mě šli zase dva. Nevadí, ale nemají vajíčko, to je pozitivní. Já tady furt umírám, teda, varpuju se. Ano. Jo, jo. Všichni jsme se varpli domů. Ano, ano, to byl týmový varp das. Ano. Jo. A mohli bychom si postavit trošku menší takový most. A nebo lidi, jedna z vás si koupí perlu a graviťák a my dvě půjdeme bejtit ze středu a tě nalákáme a ty se tam portneš a zničíš. Jo, jo. Jedna z vás. Jo, tak já klidně můžu jako to. Já Gabča je na to nejlepší. To říká kdo? Gabča. Gabča. To je takový divný, když to musíme říkat. Tak, já se nevyznám ve vašem hlase, máte strašně stejný. Hele, je to i ten oranžový. Stejný hlas? Vero. Ten týpek má diamantový meč, tak to je pardál. Pojďte, to hráme, když jsme dvě. Jdeme ho, jdeme na něho. Ano, jděte. Pojď. Bum. Utíká. Jo, no už se potom nerespawne vlastně. Ano. Já mám pocit, že by se k nám těch žlutí chtěli portnout, tak asi ne. Yes, ne! Já tam koupím ender chestku. Jsem u nich. Tak nejsem. Wow, kolik jich je? No dost, pojďte. No tak aspoň jedno! Ne! My teďkon strašně lamíme, lidi, my teďkon strašně lamíme. To nevadí. Samozřejmě, že ne. Ne, nelamíme. Ne. Ne, ne, ne. Ne. Proč máme v Ender chestce další dvě Ender chestky? To je na střed, to je taková zásoba, víš? Jo, a to tak, je úplně tak, v pohodě. Tak já donesu na střed chestku. Aha. Čestkování. Počkat, co jsem to koupila? Jo, toto. Hele, já tady nazbírám nějaký diamanty na středu, mám 7 dia. Oho, děkuju. Já už šetřím na ten gravity. Děkuji, děkuji. Jo, tamhle. Zásobárna. Au. Wow. To je, ne. No tak musíš to. Dá se po něm gravity. Jo, půl srdíčka. Pojď. Půl srdíčka. Ne. Dobrý, hele, zase. Utíkej, dobrý. Zastrašila si, jo. Jo, bu. My jsme vlastně fialoví, já už jsem chtěla začít zřevat, že nám někdo ne. Fialovi na nás běžej, pane bože, nějaká icmi, kdo to je? Oh, já jsem se tě lekla. Hele, musíme tam jít na ně. Ještě pěta ale, máte? Ale pšt, jo, já jsem. Já se tam jdu postavit, jo, ale pšt. Tady máš ty věc, chceš to hodit ještě tam? Ať je to tam. Ještě kdybych se tady ho dostala, že? Ať je to hodím tady na ten most, jo? Dobrý, děkuji. Když tak běžte tam toho, běžte tam ze středu, já ať nás nevidí naši cestu. Jo. Tam bejtit. Běžte tam bejtit. Oni teďko na ně běží ještě zelený ke všemu, tak to je dobrý. Jo. Mám tam jít teďko, nebo ne? On tam je zelený, on je možná zničí, že jo? Já bych tam šla, já tady budu bejtit z toho osnovku. Dobře, běži, portuju se tam. Yes. Já budu bejtit. To zvládneš. Ne, počkej, tam už tam. Tak jdu, ne. Počkej, já tady zkusím zaměstnat. Prosím? Já jsem po něm hodila graviťák. Yes! Schodě do vejdu! Yes! Jo, vejdu. Já potřebuji heal. Máš luk, měš elkovat tady s lukem. Hej, hazí si k nám! Bachaj, u nás! Oni jdou k nám! Ne! Trefil jsem tou perlou? Ano, trefil je u nás, je u vajíčka. Honem. A to běžím. Ani ty tam máš být celou dobu. To něco nakopuje. Ne. Ne, on má určitě ne, gravitě. On má gravity granát. No, určitě. Pojď. Ne, já ho nevymlátím. Počkat, dobrý. On se tam zastavuje, pojďte. Máš krumpáč? Nemám. O. Yes, round! Jo, dobrý. Tady to bylo těsný. Ale strašně, on mi to už zničilo, můj bože. Tady toho napínavě, jak trenky normálně. Tak můžeme nějaká jít? Ale ty oranžový, bacha, na ty oranžový vlastně, my se takovou vůbec nevíme. Oranžový ještě, že jo. Čekaj, já bych si koupila graviťák a to barbuda. Jo, hele. Teď když tak můžeme nabětit někoho. Tady je ten zelený, je? Co vás bojí, ne? Kde jste?
Tady, počkej, tady. Aha, běží na nás, pacha, pacha, běhá nás, běží k nám. Já jsem ho zhodila toho zeleného. Fakt, tak běžme na ně, běžme na ně, běžme na ně. Máte graviťák? Ne. Jo, já mám. Super, tak běžíme. Já teď tady naháním jednoho zeleného. Ten žlutý by mohl jít dozad, ale... On spadl! Spadl sám. A mě to dalo kill. Ten žlutý chce jít k nám asi. Ten žlutý chce jít k nám. Ne, nejde. Bacha, pojď toho odříznout. Yes! Jo! Yes. Dobře ty, Gabča. Haha, look. Máte teda graviťák? Jo, já mám. Tak jdeme tak, super. Yes, jo, další. Jo, ty jsi profesionál normálně s lukem. Mé Robin Hood. Jsi mi nějak daří teďka. Jdeme, útok! Pojďme! Já spadla Robinu, tak to nebylo moc útok. Ty jsi spadla? Jo. Ne, oni to mají obsidianem, já umřu. Ale máš kroťák, ne? Já už jsem ho tam použila, oni to mají ještě obsidian. Pomoc! Dobrý, já jsem doma, já jsem tam. Tak tohle to bylo strašně profesionální. Já už jsem taky profesionální, no. Tohle bylo hodně profesionální. Jinak bych chtěla podotknout, že ty Ironový jsou full dia. Počkej, Ironový? Ano. Hej, zap ho. Velký profesionál s lukem. Jdu snipet. Bum. Oni se hodně postarají. Se myslím. Oh. Yes! Super! Já jsem ho tam snipla, já jsem ho dotkla. Já se chtěl jít tím žlutým vlastně pro diamanty, protože nic nemám. Hele, mám dva gravitáky, Vardust a Perlu, takže teďkom to nesmíme pokazit. Já mám 3 gravitáky, jeden. No dobře, tak pojďte, jdeme udělat útok, pojďte, mám ty nejlepší meč. Jdeme si pro výhru. Běžím. Máte jídlo? Ne, jako já mám. Hej, pojďte k těm zeleným, oni mají hledr věc. Jo, tady. Já jsem to tady hledala, kde jsou zelení a kde jsou všichni. Máš teda jídlo? Počkej, on zrovna běží jeden. Dobrý. To ten snipenem. Bum. Yes, dobrý. Tady máš, když se otočíš, jo, tak tady děkuji. Hej, já mám perlu teda, tak jdete? Hej, oranžovej ještě. Jdeme ho zabít, pojďte. Počkej, to je tady? Jo. Kde je? Jo, tamhle. Nevím, jestli mám použít graviťák jeden. Asi ne. Ne, jenom ne. Zabij ho. Pojď, typko. Yes. Pardon, tady tak vyžírala. Takový vyžírač skill. Výborně. Vyžírka jsem. Hej, mám perlu, dva gravitáky, warp dust. To střílíte vy, nebo oni? Počkej. Poslední. Jo, to oni. To tady jsou. Jo, tady. Okay, tam, já mám 3 gravitáky, takže tam. Dobrý. Je dobrý. Bacha. Dobrý, nice. Oh. Nice. Ha, jdem tam, máte připravený luky? Ta perly, portuju se, jo? Já nemám. Jo, portuju se. Jsem tam. Neví o tobě. Ne, on je zhodil. Ale já ho taky. Jsou down. Já nemůžu kliknout, dobrý. Oh, dobře. Počkej, pozor, tady je tam. Dobrý, down. Dobrý. Jo, dobrý. Už jenom jde, hej, utíká na střed. Ten poslední tady běží. Bacha, běží nás oranžový. Varda zdávám. Oranžový? Asi jo. Já jsem doma. Jo, dobrý, tak neběží. Vidím ho. Já jsem dala Vardust, dobrý. Aha, oranžový. Jo, tak je u nás, je u nás. Je u nás. Kde? Ne. Je tady je. Ne. Sakra. Dobrý down. Takže no, už nemáme vajíčko. Ale tak... Ne! Ty jsi spadla. Veru. Ne. On mě střelil tím lukem, který mě odpalil. Hej, to musíme vyhrát. Jo, on o vás teďka neví, protože drony se nakopujou. Neví? Bacha. Už ví. Hej, běží nám dozadu. Počkej, běží nás oranžovej. A co se tady schovává dozadu? Běží nás oranžovej. Bacha, hází. Jestli tam půjdete, tak to... Zastav se honem. Jestli tam půjdete, tak on je schovaný to za tím vajíčkem, jakoby když jdete dozadu prostě. Tak. Toto vajíčko. Kde seš? Jo. Jo, pojďte rovnou tam. No tak počkat, on jde dozad. Bacha. Jo.
Počkej, kde je? Stop toho. Je tady. Já mám hápka. Jo. Já nemám hápka. Zelený, se jde schovat. Pojďte na toho zeleného. Já nemám hápka. Nemáš za ty hápka? Já taky ne. Nemám vůbec. Jdeme domů? Ještě. Nevím, hele. Ne, to nemůžete teďka to. Dobře, běžíme tam. Ale bacha, on má luk, jo, takže on bude elkovat s lukem, možná bude snipovat, má explosiv. Jo, on teďka u zelených, no, tak jako. On se varpnul? A co vrátil? Jo. Jo, on se... Na tady máš zlatý jabka. Můžete se ještě dohealovat a tak. Fú, tak teď to byla rychlá akce. Nesmíme udělat chybu teďko, no. Děkujeme. Jo, on je tady kulišák, aha. Hele, neví o nás. Jo, on se tam něco to... Se tam něco píše nebo co? Jdeš? Jo, pojďte, on... Jo, už teďka půjde střílet. Au. A střílí. To. No si potí on. Potí on. Hodila jsem ti, jo? Až říkám smysl. Nevím. Jo, mám ho, děkuju. Jo. A já, on bude elkovat teď s tím lukem, že jo? Ne, počkej, Odkud střílí? Máte enderperlu? Mám enderperlu. Odkud střílí? Tak, Veru. Jakoby... No, jo, jde za váma. Oh. Yes, super graviták, yes. Oh. Jo. GG. Wow, tak tohle bylo dobrý. Tohle bylo dobrý. Tak to bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám video líbilo. Jak jste si to užili, holky, líbilo se vám to? Výborně to bylo. Vyhráli jsme, což si myslím, že je dobrý. Tak jo, budu moc ráda, pokud mi zanecháte like, můžete mě sdílet, můžete komentovat, budu moc ráda, pokud mi zanecháte odběr. Můžete mě sledovat na Instagramu, i tady Aničku a Verču. A uvidíme se u dalšího videa zatím. Ahoj! Ahoj! Ahoj!